Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. V tomto triku si připravíme louhované bulky. Pustíme se do toho. Jedná se o kynuté těsto, proto bude obsahovat droždí samozřejmě. Postup bude takový, že si do mísy dám droždí, přidám vlažnou vodu a droždí rozmíchám. Nepotřebujeme úplně dělat ten klasický kvásek. Mám vyzkoušeno, že tady v tom případě nám těsto hezky vzejde. Ostatní suroviny jako mouka, máme také celozrnnou špaldovou, sůl, trochu cukru, máslo a strouhan parmezán. Veškeré suroviny vypracujeme v hladké těsto. Jak vidíte, používám tentokrát tady ten hák, který je vhodný na těsta. Speciálně na ty tuší. Po vypracování robotu jsem to těsto nechal nakynout. Necháme vždycky nakynout tak, že zhruba zdvojnásobí svůj objem. Vyndám si ho na pracovní plochu. A samozřejmě záleží na tom, jak velké bulky chci mít. Já dělám takové, řekl bych, středně velké, což znamená, že to těsto rozdělím na zhruba takových 15 kousků. Vyšlo o jednu méně, ale to nevadí. Z každého kousku vyválím bochánek. Ty bochánky si dávám tady na ten vál, na pomoučněnou plochu. Takhle připravené bulky přikryju utěrkou a nechám znova nakynout. Bulky už mám nakynuté. Oni ještě hodně naběhnou potom v té várce a samozřejmě při pečení. Do vroucí vody dám jedlou sodu, což je ta várka, v které teďko povařím ty nakynuté bulky. Nedávejte jich tam moc, abyste je stačili obrátit a hlavně, aby se vám tam vešly, protože oni naběhnou. V té várce ty bulky necháme z každé strany zhruba minutu. A jsou tam přesně proto, protože díky té várce potom získají takovou tu nahnědlou glazuru, kterou na těch louhovaných produktech, na tom louhovaném pečivu máme rádi. Teď se mi trochu ztratili, jak můžete vidět. Nicméně, takhle povařené bulky vyndáme. Já si je tady vyndávám ještě zvlášť na ten plech. Ono je potřeba, aby trochu okapaly ještě předtím, než je dám na pečící plech, kde je budu péct. Jak můžete vidět, přátelé, mám tady před sebou ty louhované bulky, které teď potřu vajíčkem. To je samozřejmě velice důležité. Hezky ze všech stran. Po vajíčku je ostrým nožem lehce naříznu do kříže. Trošku jako když děláme velikonoční mazanec. A úplně nakonec posypu mořskou solí. Používejte určitě raději takovou tu vločkovou sůl, jako mám já tady, než klasickou s těmi velkými krystaly, která je až nepříjemně tvrdá. Takhle připravené bulky pečeme v předehřáté troubě horkovzduch 220 stupňů 15 minut. Jak můžete vidět, přátelé, tady přede mnou už jsou ty pečené bulky. Já myslím, že to dopadlo opravdu dobře. Co já teďko udělám, takhle si ji proříznu, namažu tam máslo, položím tam plátek šunky a sýra a náležitě si pochutnám. Moc vám děkuju za pozornost, mějte se krásně, tady ten recept vyzkoušejte, opravdu to stojí za to. Na viděnou. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko odebírat.